Takže čau lidi, já jsem Matakata20 a vítám vás při prvním dílu na hru Tanky Online. Dneska budeme hrát klasicky na mapě Happy New Year a budu natáčet jenom 15-minutový let's play, že prostě si zapnu 15-minutovou mapu a pak ukončím video. Někdy to budou updaty nebo prostě ukázky a vždycky po roce natáčení Tanku Online vždycky ukážu ty nejlepší záběry za rok za ten minulý rok. A do každého videa budu dávat v pozadí hudbu, třeba jako slyšíte teď. A odkaz na tuhle hudbu máte v popisku videa. Takže jestli byste chtěli zkouknout tuto hudbu, tak můžete, protože máte to v popisku videa. A je to strašně hustá písnička, je to rovnou určená na Tanky Online. A můžete si všimnout, že mám level 3 šipky a hvězdičku. Kdo by si toho nevšiml, že? No. Co dodat? Omlouvám se za lagy. A užijte si video. A sakra. Někdo mě tady zabíjí. Tak asi ne. Tak. Kolik máme kilů? Hej, cože? Já tady nejsem. Brr. Vidíte to? Já tady nejsem normálně. To je divný. No. Příští díl bude s kamarádem, nebo až ten třetí. A tak no. Takže tady si někoho najdeme na zabití. A sakra. Sakra. Sluhaj z lici. Co? To nejde, ale si dám speedy. Hej, u ní. Dole čo? To je fakt dementumensto. No. No, a on se zabil sám, protože to je vlastně tím, že když zabijete hodně blízko u sebe tandrem, tak to zabije i vás. Jo. No. Jeď. Mám ho. Snad já. Ne, ale předalo mi to.
což je hlavní. Hej. Cože? Tak to nešlo. Tak takhle, mataka ta nemůže. To je náš, co dělá? No? Hej, cože? Viděli jste to? Jsou lagy. Jak tak vidím, tak tady máme skoro samý nečechy. Takže že nejsou Čechové. Hej, sakra. A kdo chcete, můžete se mě přidat na Tancích. Jméno dám do popisku videa, nebo jestli ho vidíte tady na obrazovce. Stejně ho tam dám. A kdo by se mě ještě chtěl přidat na Skypeu, tak tam dám taky jméno. Tak, co dělám? Chvíli po mně, to je blázen. Ne. Ne, to je můj. Jo, ne, sakra. Jsem se spal tým. Hele. What the fuck? No. Yes. Tady nás dobil a já vlastně šetřím 5000 dia na jak se tomu říká, na ten list pro battle, abych mohl hrát parkour. A no, tady jenom nahoru. Není tady nikdo, ne. Aha, dobrý. Nevím, proč jdem nahoru. Já jsem dostal nápad. Já si vyměním zbraň. No. Šaft si vezmu. A rozhodně nebudu točit challenge a asky a tak. To nebudu točit. Budu točit vlastně jenom let's play. Jo, dobrý. To jsou blázni. No, já pojedu zpátky. Jsem zapomněl, že mám šaft. Já jsem chtěl střílet z horejška. A úplně jsem zapomněl, že mám ten šaft.
jako tamhle ten, tady ten v tom žlutém, v té lávové barvě, jak se teď přivrátil. Takže, tak. A máme kill. Kill hned ze zbraní, hned první kill. No. Jich je nějak málo, ne? Pět jich nějak. To jsou blázni. Co dodat, no? Ten. Hele. Kill? Sakra, oni mi ho vzali. O, já jsem poslední, to je v hajzlu. Jo, mám ho. Yes. O! Sakra. Ten se ho nevšim. To je hrozný. No. A, o, on je tady. Jo, mám ho. Snad, jo, mám ho. Na jednu ránu, i killy tady, ale už nejsem poslední. Teď což je, je už jich je šest, ale já tady žádnýho nevidím vůbec. Jo tady, ty vole, jsem to připosral. Ten je náš, ten je náš. Ej, kam střílí? No. Ty, my každýho vezmu. Hej, cože? Přes chvíli jsem ho dal ještě na rány. Teď ho nedám ani na 3. What the fuck? Na 4. Jo, mám ho. Mám ho? Ne. Nic. Jsou blázni. Oh, jo. Jo, mám jednoho. Killuju a mám ho. Tady dávám killy. Hele. Tyvo, já jsem netrfil. Já jsem mačolečo. Jo, dobrý. Ne, jo, dobrý. Jo, tady mě dobíjaj. Úplně easy business. Ne, oni mi všichni berou, vidíte ty, jak všichni modrý zabije všechny ty červený. To je hrozný. Sice pro nás to je dobrý, jo, ale my jsou úplně magoři. Oni to vůbec neumějí snad. Teda jestli mě někdy nezabijou vždycky. No, ale tak jo, budíš. A hlavně jsou dobrý tyhle lasery, vás ne. Teď nevím, jak se tomu říká. Ale prostě tyhle zbraně jsou úplně dobrý, protože dokážou střílet přes celou mapu. A šup.
hej, hej, hej. No, tak jsem mrtvej, no. Nevadí. Kolik mám? 10x mě zabil. 18 kilů jenom. To nedostanu asi skoro žádný. Dio. Omlouvám se předem, jestli někdy budu u videa říkat, že mám goldy, protože já jsem zvyklý ze hry do respawna bles. Takže... Sakra. No. Takže... Skoro 100 diošů, dobrý. No. Takže... No, takže tohle by byl asi konec videa. Já se s vámi loučím a u dalšího let's playe zdůst.